11. prosince se uskutečnilo poslední zasedání zastupitelstva města Břeclavi v tomto roce. Jedním z bodů programu bylo i schvalování rozpočtu města pro rok 2020. Rozpočet byl odsouhlasen jednomyslně. Mezi hlavní investiční akce následujícího roku patří mimo jiné úprava prostoru před vlakovým nádražím, budování a rekonstrukce cyklostezek a revitalizace zámku, zimního stadionu i krytého bazénu. Největší investice ve výši 80 milionů korun, včetně dotace ze státního rozpočtu, byla vyčleněna pro rekonstrukci domova seniorů. Takto silně pro investiční rozpočet počítá se schodkem přesahujícím 85 milionů korun a sleduje trend významných dlouhodobých investic patrný i v ostatních městech, nejen Jižní Moravy, ale celé republiky. Kromě rozpočtu zastupitelstvo nejvíce zaměstnal záměr prodeje části pozemků na ulici Hybešova. Obyvatelé ulice se obávají o pás zeleně, který by mohl být případným novým majitelem pozemku přebudován. Pán místostarosta Matuška přislíbil znepokojený obyvatelům projednání celého záměru a po návrhu starosty Pěčka bylo hlasování odloženo. Protože se následující zasedání zastupitelstva uskuteční v únoru roku 2020, zazněly závěrem přání příjemně strávených svátků a pozvání na starostů svařák a místostarostovu polévku.